V závěrečném stoupání na ještět najdete i tyhle ty zajímavé věřivé kameny. Tvoří je dva skalní masivy, které jsou dlouhý 190 a 120 metrů. Jednotlivé vrcholy dostaly názvy i podle nejznámějších alpských štítů. Najdeme tu například i malý Matterhorn. Já jsem na Ještědu hledal výřivku a našel jsem výřivý kameny. Tak jsme tady! 1012 metrů pocí! To jsou řidítka, co? No to je jedno. Kluci, jak se nám tady v severních Čechách líbilo? Za mě super, to ježdění v bikeparku bylo úplně parádní. Mají tady super hrubárny, co? To si píš. A co ta výřivka, Pavle? Výřivý kameny nestačily? Výřivý kameny jsem našel, výřivku jsem taky našel, ale bohužel ve všední den mají výřivky zavřít. Necháme ho jet po silnici a dáme si to ještě jednou lesem. To si píš. Jdeme na to.